máte hotové vaše nové díle. Prosím, vyzkoušejte je. Díky. Super, za mě super. Tak to mě těší, ještě to upravíme. Nicméně, co se týče zákaznického servisu, můžete se kdykoliv zastavit, rádi vám všechno upravíme, dotáhneme, vyčistíme v ultrazvuku, co bude potřeba, je to samozřejmě bezplatné. Naším cílem je, aby vám brýle dělali radost a aby vám nepřekáželi. Děkuji vám moc. Potěšení na mé straně.